přátelé, vítám vás u nového videa. Chtěl bych strašně poděkovat společnosti Burger Biography, kteří nám dali tyhle kupony do Regal Burgeru, takže my se na to jdeme teď podívat. Přátelé, tak jsme konečně na Černáku. S kým tady konečně. Jsme? Dobré, ahojky. Kdo ji nezná, tak když tak dole na ní odkaz. Ale já na kom je vidět, že mám hlad, tak mi tady toho zbylo hodně a tahle slečna, ta to dala úplně celý, no. Přátelé, je to za náma, jak bys to zhodnotila? Já jsem se pěkně najedla, možná až moc, ale aspoň mám sílu na dnešní livestream. Přesně tak, no. Pohoda, když tak sdílej. Spokojenost. Koukněte se na tuhle holku dole, na ní odkaz a ještě na tu společnost, která nám věnovala ty poukazy a zdar.